super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na zajímavou vymazanou scénu z Avengers Endgame, kterou jsem už dříve rozebíral z pohledu scénáře, ale nyní můžeme vidět i za hranou, i když bez finálních speciálních efektů. Nejprve si scénu s Tonym a jeho dospělou dcerou Morgan rozebereme a pak vám řeknu i můj názor na ní. Až se na video podíváte, tak určitě nezapomeňte sdělit váš názor na tuto scénu. Ještě chci poděkovat uživatelům jako DeadStar10189, Samelanius, Filip Pilát, Vít Bukovský a Manek Setikovský za to, že jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. Tak a teď už můžeme jít na video. Celou scénu si postupně projdeme, protože jednak autorská práva a jednak je zajímavé, že i když je Tony ve světě duší, tak to vypadá o něco jinak než Thanosova vize. Každopádně, obě scény začínají dost podobně. A zde konkrétně nejprve záběr na trochu zmateného Tonyho, který po lusknutí nejprve neví, co se vlastně děje. Hned ze začátku, ale na něj promluví Morgan. Hej. A vidíme, že se Tony přenesl do světa duší, kde se zrovna odehrává podobná scéna, jako když ze začátku Endgame šel ven pro malou Morgan, která na sobě měla helmu Rescue. Vidíme tady pár stromů, stan a nějaký stolek. A má to vlastně reflektovat Thanosovu scénu s malou Gamorou, ve které dominantou byla ona stavba připomínající altán, který jsme viděli v Infinity War, a pod kterým dal Thanos Gamoře onen perfektně vybalancovaný nůž. Tonyho scéna s malou Morgan tedy byla vytvořena podobně jako ta Thanosova, aby mezi nimi mohla být paralela. Hlavní rozdíl je tedy v tom, že Morgan je ve světě duší dospělá a Tony tak chvíli nevěděl, o koho vlastně jde. Tony se tady nejprve zeptal, jestli se znají, a dospělá Morgan mu odpověděla, že si jsou docela blízcí. Tony pak chvíli váhal, ale za chvíli řekl, že je to přeci Morgan. A jejich krátký rozhovor pak pokračoval dál. Tony pak to zvláštní ticho přetnul tím, že řekl, že to asi zafungovalo, myšleno jeho lusknutí. Morgan mu řekla, že to zafungovalo a díky tomu mohla žít a vyrůst do dospělosti. Ale že jestli to fungovalo i pro Tonyho, tak na tomu nedokáže odpovědět. A v ten moment to pro Tonyho začalo být docela emocionální, protože si v ten moment uvědomil, že kromě záchrany lidstva by také chtěl vidět svou dceru vyrůstat. Proto pak Morgan řekl, že má obavy, že se špatně rozhodnul a že lusknutí pro něj bylo špatnou volbou. A Morgan mu řekla, že to chápe. Morgan pak pokračovala, že ví, že to pro Tonyho bude těžké se s tím smířit, ale že pokud to měl někdo udělat, aby ostatní mohli žít, takže je na něj prostě hrdá. Pak ještě dodala, že je silná jako Pepper, ale důležitým momentem bylo, že si to neviditelně oddechl. I'm strong, like mom. And I'm happy. I'm happy we had the time that we did. And that you were there for me. Until you couldn't be. Morgan Tony mu ještě řekla, že je šťastná za všechen čas, který společně strávili, a že tu pro ní vždycky byl až do té doby, dokud tady být nemohl. Scéna pak byla uzavřena tím, že Tony řekl, že pokud je Morgan šťastná, tak on je také šťastný. Na tomu Morgan řekla, že ho miluje, a Tony jí vrátil její miluji tě 3000 z jejich scény v Avengers Endgame.
Ještě bych jen krátce řekl svůj názor na tuto vymazanou scénu. I když ji teď můžeme vidět natočenou, a nejen jako přepis scénáře jako dříve, tak pořád zastávám názor, že je dobře, že se tato scéna do filmu nedostala. Podle mě by to totiž narušilo Thanosův moment s Gamorou, který je opravdu ikonický, hlavně díky tomu, že v něm zaznělo jen pár vět. Did you do it? Yes. What did it cost? Everything. Na druhou stranu, v Tonyho scéně s Morgan se podle mě mluvilo až příliš. A i když díky kamenům nekonečna můžete klidně cestovat v čase dopředu a tak dále, tak by mi stejně přišlo zvláštní, že se tam objevila budoucí Morgan, která navíc nebyla obětována pro kámen duší stejně jako Gamora. Za mě osobně je tedy daleko lepší scéna s Thanosem a Gamorou. Ale na druhou stranu, herečku Catherine Langford bych si klidně jako dospělou Morgan Stark a případně i jako ženskou pokračovatelku Ironmana dokázal klidně představit. A jaký názor máte na vymazanou scénu vy? Dejte mi to vědět do komentářů. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatele, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám tato vymazaná scéna ze světa duší líbila. Jestli by se hodila i do filmu a jestli je podle vás lepší, než podobná scéna s Thanosem a Gamorou z Infinity War. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.